Já tlačí pohodě. 30 vteřin. Pere, ale u toho mýho sečlu to kolečko není. Možná, a co zemřeš? To není možný. To nebude jediný. Ty vole, pryč. Ty vole, jestli mi to odpálí grafiku. Akorát nevím, kam mám mít, abych na to dobře viděl. Na traktor tady vylez. Ty vole, tady taky ne. Asi tady jak jsem já, ne? To už asi nestihnete. Ty krás! Pěkný, pěkný, to je hezký. Dobrý. Tak to by šlo taky možná někde použít.